Takže čau, já jsem Tys, vás zdravím u dalšího videjka. Dneska... Jak to jen říct, nevydal jsem dlouho žádný videjko. Dle začátku jste si mohli všimnout, že nehrajem nějaký klasický svět survivalový. Hraju s modama na Mineru. Jak si můžete všimnout, mám tady minimapu. Jo. Jsou tady i prostě různý biomy. Tále je nějaká divná ryba, co to je, to já nevím. Je to v podstatě, tále jsou nějaký keře, jo. Tady je nějaká divná tráva vlevo. Každopádně, dejte samozřejmě like, dejte odběr, dejte i zvoneček, aby jsme hitli 100 odběratelů do konce roka. Mám takovou, jako myslím si, že mám celkem dost velkou šanci na toto dát. Jo. By the way, chtěl bych jenom říct, že jestli si toho chcete sérii, jestli vás to bude bavit, tak napište do komentářů. A jestli vás to bude bavit natolik, že budete chtít z toho série a prostě další díl, tak tady zanechte třeba 5 lajků, jo? Myslím si, že to byste mohli dát. A jo, my jdeme natěžit si nějaký ty věci. No, OK. Dobrý, tady už to začíná, kámo. Tam je nějaká klasická basic džungle. Teda tady taky, ale tam vzadu taky. A tady je nějaká kejvka. Ale... No, jak to jen říct? To jsou jenom trochu velký stromy. Ne. To je zcela normální. A jako... Kámo, prostě co to je? Co to je? Zins or, počkej. Bylo tam tvrdý nebo co? Zin? Tak nějaký? Asi jo, ale nevypadá, že se to něco jako dá si vykraftit. Asi ne, no to je celkem špatný, jakoby já bych... Jaký tady jsou třeba armory, to mě zajímá. Ne. Jo, vlastně nejsme v češtině. Copper diving helmet. Kámo, tak to je hustý, to je extrémně hustý. By the way, já jdu natěžit nějaký dřevo. Vypadá to fakt zajímavě jako to dřevo. Ty zvuky jsou úplně jiný, mi přijde, jo. Hele, já vykraftím hnedka nějakou tu exku, kámo. Hele, vykraftím tady pickaxe. A myslím, že bych mohl teoreticky trochu tady to jako proběhnout, hele. Tady se koukám, že je nějaká ta kejvka, hele. Tady bych teoreticky mohl, je to celkem hluboký, věděl jsem tam nějaký železo, ale hele, já vím, že já jsem to ještě trochu chvilku byl, aby potřebuji zabít nějaký ovce. Protože tady se bojím, že za chvilku prostě bude kamočům, to prostě jak vypadá ta slepice, ne? Ne. A můžu ji dokonce vzít, jako. To je tak extrémně hnusný, ne. What did he say? To je tak extrémně hustý, kámo. Mám můhu, protože tady nemám Optifine, což je celkem depresivní, ale nějak to budu muset zvládnout. Já se teda omlouvám za ty prostě, že jsem netočila. Najdu. Chtěl bych najít nějaký dungeon, protože co já moc nesleduju ten miner, já spíš, nebo když jo, tak sleduju Moona, gamera jako nějak ne. Prostě tam už mi vypršela ta jiskra, prostě to, teď zábavy je vtipné, jako jo, někdy se podívám, ale prostě dřív prostě jsem se na něj furt koukal, ale teď už to prostě není ono, koukám se spíš třeba na Moona. Nevím, proč to říkám, protože to asi nikoho nezajímá, ale jenom to říkám, že prostě to neznám, takže ode mě nechtějte nic jako zajímavého vědět, co to prostě je. No, tak počkejte, nějaká zajímavá včela, tebe si beru, pojď sem, kámo. Butterfly, proč má něco na zadku? Tak beru, já jsem zpomalený, přijde, tam je nějaký bík! Co to je? Já nemůžu ale spičovat takže nemůžu jíst teďka třeba. Kámo. Ahoj, já nemůžu ani hitovat spawn. Půjdeš po mně? Ne, dobrý, kamarádi, nechci s tebou mít nějaký problémy. Ne, nech mě bejt. Ok, tohle nevím, to je klasická savana podle mě, ale co není úplně klasický, je tohle sto. Co to za kraj je, kámo? Co to je? Co jsi zač? Ne,
ne. Okay, mám tu mapu objevu, tady jsem byl někde, podle mě jsem byl. Já jsem teďka tady je něco zajímavého, nějaký bloky, ale já se pokusím dostat tam, protože tam je nějaký kamení. Ne. Možná kluž kamení by tam mohlo být taky. Jsou prostě žirafy, OK. Tady je, OK. To je bláto, nebo bahno spíš, nevím, to fakt nevím, ale tohle to vypadá zajímavě. Já se svou hlavě určitě najist. OK, já jdu natěžit nějaký ten kámen. OK, to by stačilo. Vykraftím tady zase nějaký crafting a půjdu vykraftit pickaxe kameny. A natěžím trochu víc kamene. Každopádně mám v plánu můj kanál rozjet za ten rok celkem dost. Chtěl bych natočit i celkem dost videí a vydat je samozřejmě, což nebude úplně tak lehký, protože chci si dát na těch videích prostě fakt jako práci, záležet si na tom chci, ale taky samozřejmě to není nikdy úplně zase tak jednoduchý, protože ne přece vždycky mám čas. A ne úplně vždycky budu prostě moct, že jo. Každopádně tady jakoby je kývka dolů, tam radši nepůjdu. Ale já bych šel možná najít nějaký ten dungeon, jako já nevím, tady jsou jiný biomy, než byly na Minecraftu, nebo jsou úplně stejný, akorát prostě oni měli tam ten spawn, já mám znova tu ten, teda naopak tu ten. A už tam určitě začíná noc a já mám crafting table přesně 3 dřeva. Takže půjdu vykraftit postel. OK, nice kámo. Ahoj slunce. Jako já až něco najdu samozřejmě, tak se asi ozvu. Já budu těžit nějaký věci, ale prostě až najdu něco zajímavého, tak se samozřejmě ozvu. OK kámo, hele, mám nějaký věci už a tady já... OK, chtěl jsem říct, že tady by mohla být loď, protože je tu přece jenom moře a nakonec tady opravdu je. A je tady i globus, OK. Byla to zrovna ta dobrá čistka, ale pro mě to bylo i všechno, asi možná, nebo ještě jedna to bude. Ale ještě jedna a seklo se to nějak. Otevři se, prosím. Jo, ta byla z mapou, hele. Která je celkem blízko, akorát nevím jakým směrem, protože já se v těch mapách nevyznám, prostě jsem úplně, ale jo. Tady kdybych šel, to mám pocit zahnu semka, co? Nejduvej, taky se mi jednou povedlo umřít, ale dělají se wine pointy, když umřeš, takže dobrý. Kudy tuhle, tady tudy? Nevypadá tady tudy? Co? Já vážně nevím, ale kámo, kašlu na to, hele. Já se pokusím něco najít, kámo. OK, kámo, hele, já půjdu asi ještě natěžit teda nějaký kobl nebo něco takového, hele. Mám se asi do druhé ruce torčky a šel bych to tu možná nějak prozkoumat, hele. Ale já si možná dám v té mapě. Je tuto cave layers. Nevypadá to, ale že tady jako něco úplně... zombíci. Kde pak? To je pro mě níž. Ne, tak ne. Musí být něco tady, ale ne. OK, tady je... Hele, že by ten... Spawner. Jo, to by dávalo logiku, ale jo, tak to bude asi spawner, hele. Ne, to není... Počkej, to není spawner. To je ten? To je dungeon. Jo, to je dungeon. When in Rome, OK. Tak to je hustý. Ale tak počkej, tady budou hodně dobrý věci. A dokonce mají armor. Takže si dojoknou a ne, nemají armor, aha. Každopádně, já už natáčím 23 minut. Já se asi s váma loučím, ten zvuk je hrozný, počkejte. Já jsem lífnul, OK, já se s váma loučím. Doufám, že se vám tohle video líbilo. Omlouvám se ještě, že jsem dlouho nenatáčel, by the way. Čau, jestli chcete další díl, 5 lajků, jestli chcete sérii, tak napište do komentářů, mně se to líbí, já bych si to klidně jako dal sérii, ale asi ji zaberu. A zatím čus.